Lidský mozek. Nejkomplexnější věc ve známém vesmíru. A přesto mu nerozumíme. V hlavě nosíme záhady, které jsou děsivé, fascinující i neuvěřitelné. Tady je 10 faktů, kterým nebudeš chtít věřit. Ale jsou skutečné. První fakt. Mozek necítí bolest. Zní to neuvěřitelně, ale je to pravda. Mozek, centrum lidské bolesti, sám bolest necítí. Chirurgové mohou operovat mozek, zatímco je pacient vzhůru, bez anestézie. Mozek totiž nemá žádné receptory bolesti. Když tě bolí hlava, bolí všechno kolem. Cévy, nervy, svaly. Ale samotný mozek, ten je tichý a necítí vůbec nic. Druhý fakt. Mozek spotřebuje 20% energie těla. Představ si, že tvůj mozek je jako motor. Neustále běží. Bez přestávky. A přesto tvoří jen 2% tělesné hmotnosti. Přesto spolkne celou 1/5 energie. I když jen sedíš a díváš se do zdi. Mozek zkrátka nikdy nespí. A je to jeden z nejhladovějších orgánů v těle. Třetí fakt. Mozek má víc spojení než hvězd v galaxii. V hlavě nosíš vesmír. Odhaduje se, že v mozku je až 100 bilionů spojení mezi neurony. To je víc, než je hvězd v Mléčné dráze. Každá myšlenka, každá vzpomínka, každé slovo, které právě slyšíš, je výsledek bleskové spolupráce miliard buněk. Mozek je nejsložitější struktura ve známém vesmíru a máš ho přímo v hlavě. Čtvrtý fakt. Mozek vytváří elektřinu, tvoje myšlenky jsou elektrické. Doslova. Mozek generuje tolik elektřiny, že by stačila k rozsvícení malé žárovky. Každý impuls mezi neurony, to je elektrický výboj. Tvůj mozek je jako biologická baterie. A každá myšlenka má svou jiskru. Pátý fakt. Mozek je aktivnější v noci než ve dne. Když usneš, mozek se probudí. Ve spánku třídí informace, tvoří nové spojení, analyzuje, zapomíná, spojuje. A často pracuje víc než ve dne. Sny nejsou jen náhoda. Jsou produktem extrémně aktivního mozku. Mozek nikdy neodpočívá. A ve tmě jede naplno. Šestý fakt. Paměť mění tvar mozku. Vědomosti nejsou jen v hlavě. Jsou v samotné hmotě mozku. Když se učíš, mozek se fyzicky mění. Tvoří nová spojení. Přestavuje sám sebe, doslova. Paměť není jen záznam. Je to změna struktury. Učením tvaruješ svůj mozek jako plastelínu. Sedmý fakt. Vidíme obraz vzhůru nohama, když se díváš na svět. Obraz na sítnici tvého oka je vzhůru nohama. Doslova. Mozek si ho musí převrátit, otočit, srovnat. A ty o tom ani nevíš. Každý pohled na svět je překlad reality. Mozek ti ukazuje verzi, která dává smysl. Ale není to ta původní. Osmý fakt. Multitasking je mýtus. Mozek neumí dělat 2 věci zároveň. I když si to myslíš, jen rychle přepíná a každé přepnutí znamená ztrátu času a pozornosti. Multitasking zpomaluje výkon, zvyšuje chybovost. Mozek funguje nejlépe, když dělá jednu věc naplno. Devátý fakt. Mozek tvoří falešné vzpomínky. Ne všechno, co si pamatuješ, je pravda. Mozek je vypravěč, doplňuje mezery, domýšlí detaily a někdy si vymýšlí úplně celé vzpomínky. Jsme si jistí věcmi, které se nikdy nestaly. Mozek není archiv, je to kreativní stroj. Desátý fakt. Mozek je aktivní i po smrti. Když srdce přestane být, mozek ještě chvíli žije dál. Elektřina v mozku může přetrvávat několik minut. Vědci zaznamenali poslední výboje vědomí, poslední vzpomínky, poslední záblesky já. Mozek neumírá najednou, odchází pomalu, tichý konec nejsložitějšího stroje v těle. Mozek je jako vesmír, tajemný, obrovský, nedokonale prozkoumaný. A i když si myslíme, že mu rozumíme, pravda je možná někde jinde.
Díky, že ses podíval, dej like, odběr a zanech komentář pro další video, tak zase příště. Mozek v obraze.